Takže čus lidi, dneska vás vítám u nového videa z Cult of the Lamb. Můžeme jít na to. Já jsem svázaný. To není moc teda roztomilý. Kam to jsou stáci normálně. Tak jdu na to. Isinrabaya. Oni nás jdou obětovat. Kde to jsem? Tady jsou lepky. A jsem furt zvázaný. Tady je voda. A tam jsou kočičáci. Čus. Jestli budu jeho jménem... Dáme ano. Dáš mi tvoji korunku. Dej mi tvoji korunku. Jsem živý. A tak. Jo, takže jako tam, kde je myš, tak to tam utočí, ok. Jdeme rychle single. Tak. Tak jdeme s tím teďka. Dáme. Jdeme se tady tudy prosekat. Ratatu. Tady celý zničím. Nice. Otevřu. Bany. Tabem. Otevřu inventář. Aha. Hej, ale to je docela jednoduchá hra. Červí! Au! Oni mě hekli, Já jsem ho zabil. Okay. To jsem ptáka. Tak. Nějaký panáček. Bože kože. Já jsem vám přišel přerušit rituál. Oj, kuřátko. Kamu, co mám s korunkou? Počkej, co s ním mám?
No, korunka. O nebože, tam demonický portál. Tak to je skvělý. Otázníček. Ratatu, ahoj. Ty jsi taky měl. Jdeme na to. Dostal jsem 7 penízků. Co si to dáme? Máme si médium. Čus, ratatu. Nový kult. Budu rozvíjet, potřebuji dřevo a kamení. Přišel jsem si hrát kamení. Ahoj. Já si ho můžu upravit. Tak ty budeš KFC. Ne, necháme si KFC hezky. Tak, variantem. Žlutý kořátko a jste. O, tohle je skvělý. Tak a máme KFCčko. Tak, co budeš? Kameník. Ano, ratatu. Moje ruka je. Ok, jdeme. Musíme nasekat 5 dřeva a 2 kamínky. Takže kolik to? 5 dřeva, to je nice. Ale něco můžeme postavit. Budeme kuchtit. Počkej, kam si to dám? Počkej, pojedeme dolů. Nebo je to dobrý někde tady dole? Že bych si to dal sem. To musím i postavit. A tady bych... Tady. Ne, ona se mi zničila obtížnost. Nebudu mít teďka hlad? OK, tak počkej. Fko. Musíme nazbírat tyhle ty věci. Jdeme na to. Mám se toho hodně. A držíme ještě jeden kamínek. Tak. Kuk, máme jenom jednoho, tak minihra. Zde. Ahoj, ratatu, jako se mě to nezajímá. Aha, ona tam byla brána. To nevím. Tak jen. Tady jsou dveře. Tady jsou dveře, open door. To ještě nechci dělat. Tady jsou nějaký vodní dveře. Vodička tady je. Ale z toho budou houbový dveře. Tady budou pavouci. No. Sem. No, tak. Půjdeme otevřít tohle. Já tady úplně zmateně pobíhám. OK. To je zajímavý. Tak jdeme do dveří. Darkwood. Černý dřevo.
Meč. Mám meč. Nemám srdíčka. A mám meč. Okay. Takže já budu mít moc jakýkoliv jako zbraně. Kámo se mi tady úplně bodal. Co se děje? Leši. Ty jsi slepej. No ty mě vlastně cítíš, no. Fuj, ale fuj. Ahoj. Klaunku. Klaunku. Srdíčko navíc. Já jsem vezmu srdíčko navíc. Au. To mám docela hodně karat. Ok. Papa. Ha! Nejlepší. Tráva. Masika trávu. Teda toho jsem dostal maso, já jsem tam něco sejtil. Jo? Oni mi ubrali půl srdíčka. Což medi. Tak. Kámo, to je úplně kose. Peňázky. Náhrdelník. Počkej. Já jsem dostal z něj maso. Nice. A tady je kočička. Jdeme do kočičky. Čus. Ty jsi šmacatá. Oslík. Kočičko. Everka. Ne. Nada. Promiň. Já chci tu kočičku. Já jsem taky blbej. Veverku. Šlo tedy týrám veverky. Tak. A další veverka. Ne, pojď sem. Nemůžu toho zničit. Uvidím. Dá mi to 2 dřeva, to se vyplatí. Jdeme dál. Jové. Au. Hele, tohle stonový, tady jsou takové hvězdičky. OK, tak tam se jdu kouknout. Ahoj, Tomku. Teda musíš na karty. Momentokrát. Větší damage. Beru. Frajer. Tam. Tady je nějaká kamenná cesta, ale tady je koruna nějaká. Čus? Lež je zpět. Co děláš? Uj, to je box? Au, já dostávám docela rány. Au,
Hej! To docela bolelo. To ty budeš keř. Ty budeš keř. Ty to je. OK, takže můžeme jít dál. Nice. Nice. Čára. Objevena. Chtěl bych nějakého dalšího followera momentálně. Ano? Jo. Tak jo. Budeme si ještě, no je to tam zavřený, takže se budeme... A je Ratatouille. Jo, já mám vlastně followera. Proč? Keř budeš. Keř. Já nevím, proč mám zaplý kapslok. Jo, tak tě zase nechám. Až rád do pečky jsem koukal. Ty budeš dělat dřevo. Ceratu. Jdeme stavět. Tohle to za 30 many. Jdeme stavět, pojďte, pojďte. Víra. Dostal jsem na pana. Takže, jo lidi, tohle to bude konec videa a napište mi do komentáře, jak se tenhle ten pejsek bude jmenovat. Tak jo, tak čau.